Zdravím vás. Jmenuji se Marek Svoboda a třeba, že je tomu ještě rok do vypsání voleb do Poslanecké sněmovny, dovolte mi, abych vám již nyní představil nově vzniklou politickou stranu Zpátečníci. Tato strana vznikla za finanční podpory Romana Koloučka, který se skrze tento projekt snaží přispět k rozvoji české společnosti. V České republice žije příliš mnoho lidí na to, aby byl pokaždé slyšet hlas jednotlivce, a proto jsem souhlasil se založením této strany. Neodmítáme nikoho. Jsme liberální, populisticko-ekonomickou politickou stranou a snažíme se bojovat proti drahým oknům, botám, hokejovým dresům, přistěhovalectví, xenofobii, euroskepticismu a blátu o Vánocích. Pokud s námi sdílíte naše hodnoty, napište nám na níže uvedenou e-mailovou adresu a přijděte se do naší strany. Jste-li však židovského, romského, asijského nebo komunistického původu, nezapomeňte prosím tuto informaci napsat do žádosti o členství, abychom mohli provádět selekci žádostí s větší flexibilitou a účinností. Jako strana jsme velmi konzervativní a liberální. Zásadně nesouhlasíme se zvyšováním DPH, HDP, DPPO, DPFO, PSČ, SRO, potažmo AS. Nabízíme účinná řešení problémových situací a snažíme se konfliktům předcházet. Máme opatření, jak bojovat s nezaměstnaností, Severní Koreou, útlumem v oblasti prodeje tištěných novin a nedostatkem ropy v horizontu 50 let. Pokud se strana Zpátečníci dostane do Poslanecké sněmovny a bude mít dostatečnou sílu na to, aby něco změnila, slibujeme zakonzervování současného stavu a jeho podrobnou analýzu, rozptýlení větší moci do rukou občanů, a to zejména v podobě referend, a důkladnou revizi státní kasy. V rámci mediální kampaně jsme kontaktovali novináře Ivana Hlínu a Jana Krupku, kteří ochotně souhlasili se spoluprací s naší stranou. Vykročíme společně čelem vzad.